Zdravím vás dámy a pánové u dalšího videa, které je teda po poměrně hodně dlouhé době, protože předešlý díl pod vedením Filipa Grznára to už já nevím, 2, 3, 5, 8 let, ne, já nevím kolik, pár měsíců zpátky. A hele, bylo hodně, hodně dotazů, Trénujete ještě vůbec Filip, děje se teď něco, nebo v jaké si fázi a podobně. Tak nyní si to všechno zodpovíme a hlavně proč tohle video natáčím, tak proto, protože dnešním, dem, dnešním dnem je pro mě právě nový krok a teď to zase konečně začne být zajímavější. To, že to teďka nebylo tak nějak zajímavé, hele, na rovinu, to je pravda. Bylo to totiž nyní o tom, doteď to bylo o tom, že jsem byl zkrátka téměř v takovém tom klasickém objemu a to prostě pouze znamená jednu jedinou věc, to je ta, snažit se na sebe naplácat co nejvíc hmoty, co nejvíc váhy. Samozřejmě v mém případě aspoň trošku kvalitní, ne jako žrat sladký a vyprasit se, že aby být zkrátka jenom tlustý a tučnej. No a tahle fáze tedy objemu opravdu není tak nějak extra, nějaká prostě zajímavá, aspoň dle mého, jo. Ovšem, znamenalo to to, že jsem se dostal z nějakých 100, 8 až 12 kg na 120 kg, kde jsem to nějakou dobu držel a teďka už právě budu zkvalitňovat. Přibral jsem, dostal jsem se na nějakou tedy váhu, kde hlavní, kde vlastně hlavní pokyny mého trenéra Filipa byly ty, abych se snažil co nejvíc zesilit, aby ty tréninky byly prostě tak nějak co nejvíc silové a k tomu byl přizpůsoben jídelníček, Sám, samozřejmě, trénink, a pak tam bylo spoustu rad, typů takových těch know-how, co má každý trenér. No a prakticky doteď což mnoho z vás zajímalo a nyní vám odpovím. Ta spolupráce mezi, mezi mnou a Filipem ve výsledku vypadala tak, že jsem mu průměrně asi jednou za 14 dní až 3 týdny zavolal. Řekl jsem mu, hele Filipe, teď je to tak a tak a tak, s tímto jsou problémy, s tímto nejsou problémy, takhle to vypadá co dál. On řekl, aha, aha, OK, takže teďka to, to, to. A takhle to kamarádi není vypadalo. Jo? Ten objem, uh, obzvlášť pokud nejste začátečník nebo lehce pokročilej, tak tam jak kdyby není až tak moc co vymýšlet, jo? takže já jsem měl zaměřen trénink hlavně na základní cviky, snažil jsem se co nejvíc zesilit a pokud jde přímo o tu silu, tak se základníma cvikama jsem se dostal na svá maxima, <laughs> umrtvolí bez pěti kilo, OK, u dřepů nějakých těch 220 jsem dřepnul dvakrát, kde prostě byla ještě ta rezerva, kde jsem si trošku hlídal spodní záda, bench jsem dal 190, lehce se spanningem 180 úplně sám, ale Zlepšil jsem se ve všem ostatním poměrně, poměrně, jako mnohonásobně, což fakt asi i díky tomu drastickému stylu tréninku Filipa. Asi největší příklad, příklad tlaky na prsa s jednoručkama, tak do nynějšího objemu jsem měl rekord 55 kg, kde jsem dal 8 až 10 Tento objem jsem dal s 60 kg 12 opáček, jo sám, úplně sám, z vám vlastně, což můžete vidět třeba na Instagramu, s 60 kg s jednoručkama, 10 opakování, bez sparinga, to znamená, tam třeba v tomhle byla, byl ten posun si opravdu hodně veliký a to mě překvapilo. A takhle to bylo ve spoustě cviků, jo, ať už tady na prsa, na záda, na nohy, jo? Na, na záda, že jo, třeba přítahy, kde prostě jsem valil ze 160, ze 180 kg, jako úplně nesmyslí. Ano, tam ta technika šla trošku do pozadí, ale o tom to je. Vesně zdržel jsem se 100% instrukcí Filipa a hele, prostě bylo to něco jiného, byl to pro mě nový impuls a bylo to super. No, do nynížka to tedy vypadalo tak a vypadá, že to, to hlavní mám splněno a teďka půjde o jednu o, a o další snad už teď zajímavou věc. A ta je tedy následující. <kly> Už teďka pár dní jsem si lehce upravil ideální ček, v prvé řadě dojídám sladkosti a podobné blbosti. Měl jsem totiž aktuálně tak, jak kdyby lehce volnou ruku a já už prostě nechci. Já cítím, že chci nějaký nový impuls a že se do toho chci zase o mnoho víc ponořit a tak to, taky bude na, uh, tak to taky bude, vypadat. A aktuální cíl bude takový, že se budu snažit, pokusím se na, teď poslouchejte dobře, abych to, abych to řekl dobře, na co největší tělesné váze udělat co nejlepší kvalitu. Klasická dieta je totiž o tom, že jste v objemu, máte nějakou váhu a jdete dolů, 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 až to vysekáte na kost a můžete jít na soutěž a vypadá to sakra dobře. To je klasická dieta a příprava na soutěž. Já ale nyní potřebuju si nějakou větší tělesnou váhu tak nějak udržet. Je jasný, že půjdu s tou váhou níž a zároveň to chci co nejvíc nebo zkrátka rozumně zkvalitnit. Já z tohle jsem ještě s Filipem nekonzultoval, ten krok, že bude takovej, tam to bylo jasné, já jsem si naposled s Filipem volal před, před týdnem, před sedmi, deseti dny, plus minus, kde mi teda řekl následující instrukce právě a teďka tento krok chci udělat, udělám ho a s Filipem právě prokonzultuji, jak přesně toho docílit a jak to držet dál. Navíc, což je taky důležité, Filip mi řekl, jaký plány máme jako do následujících měsíců, do konce roku a pak samozřejmě příprava na mistrovství Moravy a poté posléze, jestli teda to dopadne, tak mistrovství České republiky. Takže já vím, jak to, kam, kam a jak to bude tak nějak směřovat, ale tuhle fázi teďka prostě chci udělat. A se zvědavej, jak mi, to, jak mi to jako pěkně nalajnuje, nalinkuje právě Filip. Ale vy nyní aktuálně budete moci sledovat, jak třeba příklad z těch 120, aktuálně teďka mám nějakých 117,5 po ránu. Tak jak se třeba dostanu na nějakých 112, 110 nebo třeba 108 kg? ale budu mít sixpack a to vám říkám, že budu. Protože teďka už fakt cítím a ono to už to jde vidět, že už prostě i to břicho, nejsem tlustej, nejsem zalitej, ale už je tam to procento tuku trošičku vyšší, než bych chtěl. Prostě necítím se dobře a samozřejmě voda, zalitej jsem to, neříkám, že ne. Ono ta voda, to je vždycky nejvíc vidět na té hubě, že ano, mám ty škradě, vole, jak bulldog a nevím co. A to k tomu patří, prostě chceš být dobrý, tak musíš, musíš, musíš tam, mít, musíš tam mít i tady tuhle pro mě třeba poměrně nepříjemnou fázi. No ale to se nyní mění. Já vím, že vás bude zajímat a budete se mě ptat, jak to teda budu mít s jídelníčkem, s tréninkem aktuálně. Já samozřejmě vám to aspoň lehce nastíním, ostatně proč ne. A je to totiž jako jednoduché. Ta, ta největší změna aktuálně totiž bude v tom, že od od dnešního dne, budu držet jídelníček právě stoprocentně. Ale furt budu mít poměrně vysoký příjem sacharidů, vyšší příjem tuku a nějaký rozumný příjem bílkovin, ale už tam zkrátka nebudu mít tu volnou ruku, pokud jde o sladkosti, že občas si dám tam něco a zajdu si do mekáče a podobně. Od nynějška budu mít pouze volné dny, cheat je. Nebudu mít teda cheat daye, budu mít čít mili. Jo? Budu mít třeba jednou za 7 až za 10 dní prostě, že si zajdu do kina, tak třeba před kinem si dám mekáč, ale nic víc a znamená to nyní, že prostě teďka, když třeba, já mám například, jak jsem to měl do teďka, jo, měl jsem trénink, něco, přišel jsem domů a třeba od 18 hodin do 22 hodin jsem si dal třeba, já nevím, tatranku, zmrzlinu. Jo? A do toho klasika rýže maso. Teďka už prostě úplně vynechám ty sladkosti, ty tatranky a tady tyhle blbosti. A místo toho si dám radši kvalitní příjem sacharidů, dám si klasickou třeba rýži, rýži s proteinem, nakoupím si rád si o chlebičky, jo, udělám si brambory, třeba americký brambory v troubě, ne samozřejmě ve friťáku a takhle od nynížka budu jíst, jo, to znamená, v tomhle bude dle mého ta největší změna, která vám vždycky dopomůže k tomu, abyste udělali jako nějaký progres, pokud chcete jít do větší kvality. Prostě čím je to jednoduchá věc. Čím lépe kvalitně jíš, tím lépe a kvalitněji vypadáš. A mě už právě štvalo, že teďka furt jsem měl právě, zastavit, je to slovo, tu volnou ruku a prostě mo... Sám Filip mi řekl, jo, dopřej si, občas si něco dej. A já jsem toho prostě využíval a teď už fakt nechci. Takže tohle ten největší skok ten, nebo ten nejvě, ta největší změna, ten prostě jiný krok. A dále, pokud jde o tréninky, tak v tomhle Filip má jasno, a popravdě, mě se tady v tomhle Filip jako strašně líbí, jako Grznár. On i teďka říká, jasný, bude se nějak prostě snižovat, jo, tady tyhle věci, ale, a to, co říká, to, co se mi právě líbí, ale drž váhu, pokud jde o tréninky furt tam měj ty těžké váhy, to tam prostě furt musí zůstat a snaž, snaž se to, udržet. Tohle bylo v našem posledním telefonu je kdyby ta hlavní instrukce. Jo? Jasný změna jídelníčku, půjde to nějak trošičku jinam, ale ty se musíš snažit udržet ty těžké váhy při tréninku. Jo, což už teďka cítím, že jak tu trošičku dolů, tak ano, už třeba teďka ty tlaky s jednoručkama, už třeba těch 10 opáček je pro mě fakt na hraně. Jo? Předtím jsem dal až 12, dal jsem 12 opakování s 60 a jako OK. Cítím, že ta sila jde lehou lince dolů, ale furt jsem schopný držet ty maximální váhy. Jo, jenom třeba dám o trošku méně opakování. A takhle, pokud to udržím i s tím zkvalitňováním, tak je to super. A to je jak kdyby to hlavní, co do mě Filip cpe, fakt jako ta hlavní věc. Jo. To znamená žádný, budeme teďka zkvalitňovat, tak si tam dej to kardio a pod nějaký pumpičky. Ani hovno, jo. Ta, eh, ta jeho myšlenka jako Filipová je fakt poměrně jednoduchá. To je to, ty těžké váhy tam něj pořád, jo. A samozřejmě je to můj trenér, takže já ho budu poslouchat. Další věc, a to ještě Tohle musím prokonzultovat s Flipem, ale zatím jaká je moje viděná, budu chtít valit aktuálně asi 4 plus 1. Teďka jsem měl 3 plus 1, jo, kde fakt jsem to tak nějak měl. Aktuálně budu chtít jet tedy trénink 4 plus 1, ale vzhledem k tomu, že mám, pokud jde o samotnou práci, nějaké volnější dny, takže zřejmě útery a čtvrtky budu chtít jet dvoufázově. Ale to úplně jednoduše dvoufázově. A to tedy tak, že ráno si dám jednu malou partii, pak půjdu domů, budu nějak regenerovat, odpočívat a večer si dám velkou partii. Rozdělím to, to znamená, že samotný trénink bude trvat třeba jenom 40 minut nebo prostě do hodinky, ale budu to mít rozdělené třeba na velkou malou partii, možná naopak, možná ráno si dám velkou partii, večer malou, a do toho třeba lehce břicho, začnu už i lehce s kardiem, do teďka jsem měl kardio třeba 5 minut, jenom teďka fakt to kardio aspoň těch 10-15 minut tam zřejmě po tréninkách budu dávat. Furt nic, abych nějak spaloval, ale aspoň trošku, abych odbourával ten tuk, trošku více zaměřil na ten střed těla, na to břicho a prostě uvidím, jak to bude vypadat. To znamená, abych to už pomalu uzavřel, ty změny tam teďka nějaký budou, konečně to začne vypadat trošičku líp, já se i líp budu cítit. Uh, Změny ovšem nebudou nikterak razantní. Furt musím držet vyšší příjem sacharidů, vyšší příjem tuku, nějaký rozumný příjem bílkovin. Furt musím tlačit co nejvíc těžké váhy, protože stále je pro mě ten hlavní cíl prostě udělat co největší prostě progres, udělat tam co největší gainy prostě. A až půjdu příští rok, začátkem příštího roku na soutěže, tak aby moje soutěžní váha byla vyšší, aby to bylo kvalitnější, větší o to ne, že ano. Samozřejmě, jak u koho. Hlavní je se dostat na bednu, hlavně je být mezi nejlepšíma, snažit se být mezi nejlepšíma, ale ať tam je i ten progres samotné postavy. To tady k tomu, kamarádi, vy určitě mi napište dotazy, jakýkoliv otázky ohledně tohoto tématu. Pokud toho bude hodně, mohl bych třeba natočit nějaký video, kde vám na to odpovím. A Uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Já, pokud to bude teďka nějak zajímavý, tak tady tyhle videa pod názvem, nebo s názvem pod vedením Grznára, třeba začnu to čítat trošičku pravidelněji, než třeba jednou za měsíc a uvidíme, jak to bude, nebude, nebude, bude nebo nebude vypadat. Na závěr tedy, Filip mě samozřejmě trénuje. Je to teďka ale poměrně jednoduchý a ten jeho, což vás zajímá, ten jeho trenérský úm se ukáže nebo se začne ukazovat spíš, čím blíž a blíž se budeme blížit k daným soutěžím. Jo. Jakmile začne přímo příprava na soutěž, jakmile začne dieta, tak pak budeme muset být víc v kontaktu a pak právě on bude čarovat a říkat tak a teď udělej tohle, tohle, tohle a pak, uvidí mě, pak uvidíme, jak mě připraví na Moravu, na, Čech, na Česko a uvidíme kam ještě. Tak jo? já jsem teďka zase konečně, tak je, je to pro mě takový jako nový krok, zase jsem jako víc nabitej, mám víc elánu, což ono je potřeba, protože fakt už jsem začínal, už jsem začínal prostě ne se nudit, on, to cvičení a jídlo a tohle všechno, je to můj životní styl, je to můj život, ale už jsem cítil, že potřebuji nějak nově nakopnout, udělat tam nějaký prostě další pořádný krok a ten dnešním den nastává. Takže mi kamarádi, držte palce. Sledujte mě na Instagramu, na Facebooku, všude, ať vidíte tu mou cestu, koho to zajímá, je to jednoduché, koho to nezajímá, tak se na to do píči, nedívej, když je to nezajímá. A to je vše, mějte se a ahoj. Čau.